Tomáškové, my jsme vinouři. A dnešně to vás speciálně, protože máme tu spírání losu, máme tu 7 losů za 20. Takže lidi, dejte pas nahoru, ať lidi víme, jak se nám moc drželi palce. Jdeme rovnou na to! Co jsem říkal, jdeme na to a máme tu první los, jdeme rovnou se třít. Takže lidi, jakž tak. Lidi, máme tu už 200. Musíme mít 3 stejný polička, zapomněli jsme vám říct pravidla. A mám tu další padé. 20 a o co lidi, že poslední poličku bude taky 20. Pade, že lidi, vyhráli jsme 50 korun! Lidi, jdeme na další los. Už je to lidi druhý, první netka vyvíra, takže přesto tam lidi dali like. A lidi, chceme tady 10 likeů, jako. Takže lidi, první poličku 300. 10 tisíc, OK. Tady máme 300 lidi, takže ještě jedno 300 a máme výhru, ale fakt nevím, hele. Pak tady máme zase 10 tisíc. Pak tady máme 5 tisíc. A 50 tisíc. Takže lidi, tenhle los nám nevyšel. Jedeme na třetí. Prosím. 100. 500. Stovka. 250 tisíc. 250 tisíc. A 500. Takže lidi, 100, 100, 500. 500 a 250 tisíc. Takže. To je čtvrtý los. A lidi, prosím. Další nějakou výhru bychom chtěli. Tu lidi. 5500. 500. Tady máme 5000, 50 tisíc. 500, 500. 5000 a 50 tisíc, saďte se. 50, no. Že lidi, zase nic. Máme pořád ale šance, lidi pořád něco vyhrát. Takže pojď mi. 300. 20. 500. Lidi, to je už na mizině. 50 tisíc. Hele, 20. To fakt, to je čtyř lístek, to nevím, že to ani může být. Že lidi, opět. A to zklamal. Sakra, už lidi druhý los, sakra. Tak pojď. Zkusme to lidi od konce, snad lidi už budeme mít větší štěstí. 100. 100. Lidi. 50, ne. Prosím. Prosím, dopřeju už nám taky štěstí. Lidi, teď tady musí být lidi stovka na poslední políčku. Lidi, to je poslední los, takže lidi doufám, že ten bude lidi výherný. Teď dvacka. Další dvacka. 5000. A 20 lidi, takže aspoň 20 lidi. Jo, 20. Tady máme 500. A dalších 500. Takže lidi, vyhráli jsme 20. Oh yeah! Je, nevyhráli, takže zahodím. A lidi, první jsme vyhráli a poslední taky. Takže lidi, ale lidi, tady ty peníze nedáme samozřejmě do něčeho jiného, než do dalšího videa, takže můžete se těšit. Když se video líbilo, tak pozor druhý díl, když jsem tady 10 likeů, aby se vám loučíme, takže čus!